silnice asi vymysleli ještě předtím, než někdo vymyslel volant. Káry uměli jezdit jenom rovně. To pan Čáp tam mohl. To tady, které oni tady asi nějaký sociální přivládnou, ne? Nesmíváme s tím, co se vrátí. Západní Portugalsku zrovna kvalitní silniční sítě neosmíme. Tohle je hlavní cesta životu. No, tady jsou další, jo. Se tady krmí. To no, jak to mají odřízaný. Už jsou na to asi naučení. Akorát jim... Arena. Někdo říkal prej, tak to natoč, tak jsme to natočili. Máme točeňáka skoro. Tak na zdraví. Na zdraví, máme. A ukaž, kde to jsme, ať to vidí tady. Nakonec Portugalsko nebyl tak špatný nápad, jak se to včera jevilo. Včera to bylo trošku depresivní, ale dneska je tady Dnešek to vylepšil. Na zdraví. To točí. Tak se jdeme koupat. A tady všude jsme se koupali. Teď si budeme
Teď si budeme muset dát maratonek, dát někam, už tam dojdeme. Splníme míly aspoň. Kluci říkali, že prej ta voda je studená. Já nevím. Není, je dobrá. Úplně v pohodě. Led už roztál, je to dobrý. Občas se nějaká ledová hra, ale je to kafíčko. Taková ice kafíčko. Ale teď jede hezká. Tak pojď. To je paráda. A proskočí nějakou další. Já jí dál. Dál, ale to fakt strašně studený. A dělej, dej. Ty vole, teď jsem si dal záda. Kurva. A tahle. Podvečerní Atlantik za odlivu.